Klub českých turistů Chrastava v minulých letech, to znamená v roce 2020 a 2021, nemohl uskutečňovat své plánované akce. Co se týče chrastavských šlápot, pochodu na výhledy a také chrastavskou couračku jsme nemohli uskutečnit z toho stejného důvodu. Nyní se nám snad podaří tuto akci uskutečnit a já vás jménem Klubu českých turistů v Chrastavě zvu na tuto akci, která se koná za příznivého počasí. Půjdeme z náměstí 1. máje v Chrastavě, v 18 hodin máme tam setkání. Půjdeme směr Bílý kostel cyklostezkou podél břehu řeky, dojdeme na rozcestí, kde přejdeme most a budeme se vracet zpátky silnicí přes Barandov a potom už se rozejdeme všichni. Počet účastníků je neomezen, ale žádali bychom vás, a to též najdete i na plagátě, který jsme vyvěsili, abyste si sebou vzali čelovky, případně baterky, reflexní pásky, protože už bude tma, a navíc jsme napsali, že byste mohli vzít sebou děti, které budou mít lampiony. Lampiony si přineste a já vás zvu na tuto akci jménem českých turistů Chrastava.